Poppy Playtime Chapter 5 byla něco úplně jiného. Na tuhle kapitolu jsem čekal 1 rok a vyplatilo se to, nebo to bylo pouhé zklamání. V tady tom videu si řekneme, jak byla tady ta kapitola dobrá a jednoduše si ji zhodnotíme. Každá Poppy Playtime hra se skládá z 5 věcí. Puzzle, příběh ve VHS kazetách a dokumentech, storytelling, který se odehrává přímo ve hře, horor a celková kvalita této kapitoly. Jako první si rozebereme puzzle tady té kapitoly a myslím si, že tentokrát mají fakt dobrý balans, dobře využívají mechaniku grab packu a zároveň každý puzzle je v podstatě jiný. Máme tady extrémně hodně mechanik a mi se to upřímně hrozně líbilo. Fakt díky puzzlům ta hra byla ještě víc zábavná. A musím říct, že je to dost lepší, jak třeba puzzle 4. kapitoly a dokonce i jak 3., protože 3. kapitola doslova měla dobrý puzzle a využívala mechaniku, ale pořád se to opakovalo a proto to bylo nudný a frustrující. A 4. kapitola například vůbec skoro nevyužívala mechaniku grab packu. Jakože používali jsme grab pack, ale reálně jsme ho pořádně moc nevyužili. A na většinu puzzlů stačila 1 ruka. Ale to, co bylo dobrý, je, že každý puzzle v té hře byl jiný. Chapter 5 má v podstatě takový balans mezi tady tím vším. Hodně lidem vadí, že puzzle jsou jednoduše takový filler tady té kapitoly, že to prostě jenom zaplňuje kapitolu, aby byla delší, ale to v podstatě dělá úplně každá kapitola, nevím jaký je problém. Tohle je jednoduše puzzle hra, to znamená, že tady mají být prostě puzzle a že jich tady má být hodně. A navíc ty puzzle reálně dávají smysl, protože v laboratořích přece jenom museli mít nějakou aspoň security. Takže puzzlům tady dávám 9 z 10. Pak je tady příběh. Příběh 5. kapitoly přinesl spoustu věcí. Storytelling v gameplayi byl zatím asi nejlepší a nejvíc propracovaný ze všech kapitol. Fakt to působilo epicky a emoční stránka toho storytellingu byla fakt dobrá. Jednoduše emoční stránku v několika částech hry zvládli velmi dobře udělat. Fakt se mi to líbilo. A pak tady máme příběh ve VHS kazetách a dokumentech. A k tomu asi nemám nic co říkat, odhalilo to strašně moc věcí a strašně moc cool věcí. Fakt nemám žádnou další věc od 5. kapitoly, která by mi v příběhu chyběla. Celkově jsme od příběhu dostali hrozně věcí, ale je samozřejmě jasné, že si nějaké věci musí nechat do 6. kapitoly. Takže příběhu VHS kazet a dokumentů dávám 10 z 10. A pak tady máme storytelling, kterýmu dávám 8,5 z 10. Je to sice kvalitní, ale jednoduše hra není zakončená a to je důvod, proč to tam dávám. Hodně lidem se to nelíbilo, že to prostě není zakončený. Já jsem s tím byl asi spokojený, ale tady ta kapitola prostě neměla být nějaký finále, nemělo to být nějak zakončený jako epický. Měl to spíš být takový build-up na prototypa 1006. Jednoduše nám to ukázalo prototypa, seznámilo nás to s ním, ukázalo jaký má ability a ukázalo, že na něj nemáme a že ho prostě nemůžeme zabít. Takže si to finále nechali na další kapitolu a 5. kapitola byl jednoduše celkově build-up, což mi asi nevadí, prototypové části ve hře byly fakt dobře zpracovaný na to, že to byl jenom build-up. V 5. kapitole dostaneme dokonce odhalení, jaké temné věci tady prototyp mezi tím dělal v laboratořích celou dobu. Bylo to fakt zajímavý a co se týče ostatních charakterů jako Lily Lovebraids, tahle borka má fakt cool backstory a když víte její příběh, tak poznáte, jak hodně jí v tom příběhu hrabe a je to docela cool jí ve hře sledovat. Ale ano, celkově si myslím, že velmi dává smysl, aby byla 6. kapitola, ale máme už nějak tak potvrzeno, že 6. kapitola bude poslední. Pak je tady horor. No, myslím si, že tady ta kapitola spíš svůj horor nahradila akcí, protože máme tady nějaké hororové části, ale většinu času tady máme spíš jako akci a musím říct, tady ta akce je fakt super. Doslova polovinu hry tady máme vždycky nějaké naháněčky nebo nějaké enemáky a mně se to hrozně líbí. Je tady hrozně moc věcí a v podstatě je to zajímavý a myslím si, že je to velmi dobrý krok sem dát spíš akci, protože když se kapitola bude snažit o horor, tak to vždy bude hodně velká skupina lidí, kteří se prostě nebudou bát, protože charakteři vypadají dětsky a hra to kvůli příběhu doslova nemůže změnit. Všechny experimenty musí být hračky a tak je podle mě mnohem lepší tady udělat akci. Ale to, že kapitola místo hororu představí akci, mi absolutně nevadí. Pořád je to hororovka, co se týče příběhu, protože příběh je na tady té hře asi nejvíc strašidelný. A fakt oceňuju tu akci, protože každou chvíli se tady něco novýho děje. Máme tady super animace a prostě je to hrozně dobře zpracovaný, líbí se mi tady ta akce. Nikdy se v tady té hře v podstatě nenudíte. A zatím jsem nějak nenašel žádnou část, která by byla nějak frustrující, protože všechny části byly fakt jako zpracovaný dobře. A celkově, když ohodnotíme tady tu kapitolu,
tak se zatím jedná o nejkvalitnější hru od Mob Entertainment, která má prostě nejlepší animace, grafiku, cutscény a celkový zpracování. Nemáme tady žádný bugy, máme tady dobrou optimalizaci a celkově je to kapitola bez problémů. Fakt za tohle musíme Mob Entertainment extrémně pochválit. No a když tady to všechno sečteme, tak máme 45,5 bodů z 50, tím pádem když to převedeme, tak máme 9,1 bodů z 10. A myslím si, že tohle je docela na kapitolu fair. Moment. Chtěl bych, abyste zanechali odběr, jestli je tohle třeba nějaký další video, který ode mě vidíte. Zanechte rozhodně like, aby se tohle video víc doporučovalo a můžete zanechat komentář, co si o tom myslíte a nemusíte se bát, protože si všechny komentáře čtu. Každopádně zpátky do videa. Teď si rozebereme finální ending tady té kapitoly, protože hodně fanoušků bylo zklamaných. Hodně fanoušků čekalo, že tohle bude finální chapter a že tady konečně zabijeme prototypa a že tady bude konečně pořádný ending. Ale ne, tady ta kapitola skončila na cliffhangeru. A proto jednou, že tady tu kapitolu lidé moc nemají rádi. Ale tohle docela není chyba vývojářů, protože nikdy, ale fakt nikdy nepotvrdili, že 5. kapitola bude poslední. Nikdy to doslova neřekli, nikam to nenapsali, že to bude poslední. A ani z traileru nebylo moc poznat, že tohle bude finální kapitola, jenom to ukazovalo prototypa a to, co dělá, ale ty trailery jednoduše fakt nevypadaly jako nějaký finále. Neděli se tam věci, které čekáte, že budou ve finále. Trailery prostě nemluvily o ničem jako finále, nic takového a není to chyba vývojářů. Chapter 5 je pouze začátek toho, co má přijít. Tohle má být reálný start, mělo nás to s prototypem seznámit. A popravdě bylo by docela divný, kdyby jsme 4 kapitoly čekali na prototypa a v té 5. by se nám reálně odhalil a hned bychom ho zabili. To by bylo podle mě ještě větší zklamání. Takže si myslím, že 6. kapitola je super a 5. kapitola prostě slouží jako build-up, aby jsme se seznámili s designem prototypa, protože hodně lidí se s tím designem ještě museli smířit. Prototyp ukázal svůj build-up tím, že se postupem času ukazoval víc a víc. Chodil po laboratořích a prostě nakonec na nás šel. Vždy jsem nějak tušil, že to moc není možné v této kapitole správně udělat jako ending a dokončit celou franšízu. Takže fakt chapter 6 mi přijde jako fakt rozumný nápad, co se týče příběhu a hlavně storytellingu. Každopádně prototypův design je úžasný. Mně se to doslova líbí a je vidět, že si reálně skládal z nějakých monster nebo experimentů prostě své tělo. Lidem možná vadí, že to je clown, ale tohle je Poppy Playtime, takže reálně proč se divíte, že to je clown? Je to teasovaný asi 2 roky a mně se ten design třeba extrémně líbí, jakože co k němu prostě mám říct. Není to zas tak strašidelný, ale jakoby doslova Poppy Playtime nikdy nemá moc strašidelný designy charakterů, protože jsou to hračky. Jako mohlo by to být strašidelnější, ale kdyby mu místo hlavy dali třeba skeletona, tak by to nevypadalo originálně. A myslím si, že když přišli s tady tím designem prostě klauna, tak si myslím, že je to prostě dobrý. Tenhle design miluju a myslím si, že se fakt hodí do Poppy Playtime. Ještě se dostaneme k Hagimu Wagimu. Hagi tady byl hrozně akční a zábavný. Jeho fanoušci dostali fakt to, co chtěli a hrozně moc screen timeu. Fakt celou kapitolu se nás snažil zabít, jako úplně celou kapitolu, od začátku až do konce. A dostali jsme od něj v podstatě to, co jsme chtěli. Pak tady byla další část s těmi vzpomínkami. Jedná se o trošku nudnější část kapitoly, ale co se týče příběhu, co tyto vzpomínky ukrývají, tak to je zpracovaný fakt dobře, ale myslím si, že by to mohlo být spíš nějaký side quest a ne jako věc, kterou musíme udělat, protože většina lidí tu kapitolu ani kvůli příběhu nehraje. Část s Lily Lovebraid se mi fakt jako líbila. Byla taková klidná, ale když k tomu ještě uslyšíte její příběh, tak tu čas budete mít fakt rádi a fakt si ten charakter Lily užijete. Nakonec kapitoly tady máme tu vlakovou část, kde se setkáváme s prototypem a fakt se mi to extrémně líbí tady ta část. Je to extrémně epický a je extrémně cool, jak jedeme tady tím vlakem a jak prostě musíme zabraňovat tomu, aby nás prototyp nezabil. Myslím si, že je to extrémně kreativní, vypadá to dobře a fakt se mi to líbí. Poté co vyskočíme vlaku a prototyp se vybourá, tak nastává další storytelling fakt bomba. Prototyp nás nějak zabije, hodí nás do tady toho Poppygilu, ale pak nás vlastně Giblet vytáhne, nebo si úplně nejsem jistý, jestli jsou to 2 endingy, které jdou přímo za sebou. To jsem trošku nepochopil, jestli si to pochopili vy, tak to napište do komentářů, ale jinak ten jeden ending působí fakt dobře. Celkově to působí hrozně dobře, fakt se mi to líbilo, bylo to extrémně epický. No a nakonec kapitoly v podstatě prototyp vezme Poppy a my tam zůstaneme sami s Gibletem a nastává ending,
jdeme obnovit zálohu, u který vlastně celou kapitolu mluví Giblet, ale to, co oba dva nečekáme, je, že tato záloha je v podstatě Harley Sawyer. Tohle je ten bod, kdy fanoušci nebyli spokojení, protože úplný ending kapitoly byl, že jsme ho prostě zapli a najednou nastaly titulky. Ale myslím si, že příběh s Harleym Sawyerem se nehodla opakovat, protože tohle je pouze jeho záloha. A navíc ho kdykoliv můžeme vypnout, takže si myslím, že nám naopak v chapter 6 bude pomáhat zabít prototypa a nemyslím si, že tohle je nějak špatný krok pro kapitolu. Ještě se vrátíme pár minut zpátky. Tato část s Kissimissy a Huggy má extrémně emočně dobrou stránku. Oni se ocitnou sami vedle sebe a tak si podávají ruce, ale najednou nastane obří plot twist a prototyp ho zabije. No a co teda chapter 5 celkově? Po 4. kapitole jsem si myslel, že laboratoře budou takové bez života a že to prostě nebude ono, ale v 5. kapitole to bylo naopak. Mělo to rozhodně něco do sebe. 5. kapitola taky nemá bugy, má nejlepší optimalizaci a extrémně hodně práce. Fakt cením vývojáře, je to velmi solidní hra, zpracovaná ve dobré kvalitě. 3. kapitola je oproti 5. kapitole o dost maličká. Co se týče hororu, tak je 3. kapitola lepší. Ale když to porovnáme jako celek, tak puzzle a storytelling byly rozhodně lepší. V tomhle bodu také záleží na tom, z jakého důvodu vlastně Poppy Playtime hrajete. Jestli to hrajete kvůli hororu, tak si asi nejvíc užijete 2. a 3. kapitolu, ale jestli hru hrajete kvůli celku, což jsou puzzle, horor nebo akce, příběh a storytelling, tak v tomhle momentě je opravdu lepší 5. kapitola. A vím, že lidem vadí forma kapitol u her, ale například Poppy Playtime to dělá dobře. Dá si s tím práci, zodpoví na otázky v příběhu a zase nové přinese. Dostaneme od ní reálně kvalitní a zábavný gameplay, což jenom dokazuje, jak tuhle práci Mob Entertainment bere vážně a jak je schopný uznat kritiku od 4. kapitoly jen proto, aby hra byla příště lepší. Já upřímně myslel, že to bude úplně jiná kapitola, ale bylo to něco jiného, než jsem čekal, ale zároveň se mi to extrémně líbilo, takže tady tu kapitolu jsem si na začátku šel užít a nakonec jsem si to reálně užil, takže záleží, jaký styl her máte rádi. Chapter 5 má nový rekord, několikanásobně překonává Five Nights at Freddy's a překonala dokonce i svoje minulé kapitoly. 5. kapitola se dařilo úplně extrémně a jeden čas byl dokonce zařazeno mezi žebříčky nejvíce hratelných her v jeden čas. Za 20 € se to dost vyplatí, myslím si, že je to solidní kapitola. Jestli jste fanoušek, tak si tu hru užijete a to je tak nějak všechno, takže se podívejte na moje další videa.